Konečně to máme tady, včera jsme kolem 23. hodiny dostali update do CSGO, který vlastně celkově změnil hru na CS2. Tenhle update je mega obsáhlej, reálně je to asi ten největší update, co jsme zatím do CS2 dostali. Když půjdeme ale od začátku, máme tady informaci, že je Counter-Strike 2 free to play. Takže to vypadá, že noví hráči nebudou muset splnit žádný extra podmínky, což zase přiláká dost nových lidí, ale na druhou stranu to přiláká i dost cheaterů. Naštěstí, když jsem se dneska zbudil a podíval se na Discord, tak jsem tam uviděl hodně pěkný video, kde se hraje vlastně kompet a je to 8-2, jenže potom, co ho vlastně někdo zabije, se zápas zastaví, protože Vaglife v tom zápase objevil cheatera. Je dost super vidět, že to asi funguje mnohem líp než předtím, jen je škoda, že se to vyhodnotilo až tak pozdě, ale nevím, možná ten člověk začal cheatovat až od tohohle kola. Máme tady úplně novou season, takže je tohle konečně oficiální real sezóna a žádná beta. Znovu se ti teda 10-0 rank, pokud si ho měl, a musí si jít znova vyhrát 10 zápasů. Zapnuli nám kompet a Wingman, kde máme ještě bohužel docela málo map, ale to chápu. Z módu tady máme snad všechny, kromě Wargames. To jsou ty retakey, Flying Scoutsman a nebo třeba Arms Race. Což je opravdu škoda, myslel jsem, že nám je do toho updateu přidaj a že uvidíme i nějaký nový mapy, ale bohužel. Dali nám do hry novej trénink, které je podle mě docela odflákly, mohli si s tím dát mnohem víc práce, protože v CSGO to vypadalo o dost líp. Měli jste přesně danou mapu na ten trénink, teď tady máte prostě jenom chodit po mapě, respektive po dustu, a to mi prostě nepřijde tak dobrý. Máme tady i nový modely očí, které mi přijdou zrovna teď, docela zvláštní a docela goofy. Na mém agentovi to nevypadá tak špatně, ale třeba u Tomtýho na agentovi Ava je to dost creepy. Čeho jsem si na první pohled všimnul, byly i nový ikony vašich skinů, které mi nepřijdou špatný. Je podle mě super, že updately, ale třeba AVPčko mi teď přijde docela zvláštní, jako chápu, je to prostě dlouhá zbraň, ale je to divný. Ještě na první pohled jsem si všiml toho, že jsem dostal tuhle medaili a music kit. Tohle dostanete, pokud jste CSko hráli ještě týden zpátky, takže si myslím, že hodně z vás to bude mít. Sice ta mince je nic moc, mohli si s ní dát trošku víc práce, ale když si ji chcete prohlídnout, tak se můžete podívat na obě dvě strany, kde máte vlastně znaky CT a T-ček, což mi přijde určitě cool. Taky úplně nová věc je odměňování za váš level up. A to je takový, že až dáte nový level, dostanete na výběr ze 4 předmětů, u kterých si vy musíte 2 vybrat a ostatní 2 vám zmizí. U tohohle si možná řeknete, co to je jako za blbost, ale podle mě je to skvělý, protože máte mnohem větší šanci na nějaký lepší drop. Lepší drop skinu nebo casey, takže tohle podle mě není tak špatný. Máme tady i nově celý obchod, kde se můžete podívat na všechny stickerky, všechny kapsule a prostě všechno máte tady na jednom místě. Co se mi ale nelíbí, je Paris Sale. My máme ty Paris kapsule furt v CS2, kámo. Kdy je chtějí jako odstranit? Už mě z toho reálně začíná bolet hlava. Myslel jsem, že to odstraní s příchodem CS2, ale oni to tam prostě ještě přidali. Bedny už jdou CS2 konečně otevírat a kapsule taky. Nově můžete koukat i na svoje zápasy a dokonce i na Wingman zápasy, což mi přijde skvělý. Ale tohle byly asi ty nejdůležitější věci, co jsme včera dostali. Jsem opravdu smutný, že jsme nedostali nějaký nový mapy, alespoň se ale budu těšit víc na nějaký další update. Teď si musíme ještě počkat na operaci, která by mohla zanedlouho a jsem opravdu dost zvědavý, jaký nový věci nám do operace přidají. Takže jo, díky moc za vaši podporu, hlavně Canetrixovi, Smídovi a Nartin.cz za VIP členství a vám ostatním za podporu jako klasického členství, tak i podporu tlačítkem díky. A ještě než skončíme, jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě. Máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus, které je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokód Lazy, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a zrovna v tuhle chvíli, kde jsou skiny opravdu hodně nahoře, není snad lepší stránka, kde vaše skiny můžete prodat.